Kafe v lese, kafe Neustadt, kavárna na střeše Lucerny, ale také piana v ulicích, tančírny tanga na nádražích, poeziomaty nebo malostranské dvorky. To jsou kavárny, případně projekty ojedinělého zjevu, troufám si říct, mezi českými podnikateli a kavárníky, pana Ondřeje Kobzy, který je mým dnešním hostem. Dobrý den, pane Kobzo. Dobrý den. Vyjmenovali jsme přehršel buď tedy kaváren nebo projektů. Za vším stojíte vy a určitě jsem jich milion ještě nevyjmenoval a ještě milion dalších plánujete. To je naprosto ojedinělé, řekl bych, minimálně v českém kontextu. Jak vlastně jste se k tomu dostal? Jaká byla ta vaše cesta, když jste si řekl, že teda bude ze mě kavárník nebo bude ze mě někdo, kdo zvelebuje města v České republice? Tak já jsem studoval politologii a ta kavárna možná s tím souvisí, že je to nějaký prostor, kde se dělá nějaká rozprava, kde se lidi plánovali zakládání politických stran, plánovali revoluce. To mě ale až dochází později, že to asi nějak musí souviset, že mě zajímá, já jsem nemám žádnou hotelovku, já ani nepiju kafe, ani nevím, jak se dělá v podstatě. Ne. Takže jako spousta kaváren dělají lidi, co vystudovali hotelovku, já ne. Já to mám opravdu jako víc jako veřejný prostor a proto vlastně i ta kavárna se mi přelévá doslova do toho prostoru jako ulice, tam děláme ty piana. A kdy vlastně tím jedním umístěním piana uděláte z hlavního nádraží koncertní sál. A to mě asi na tom vlastně baví, zkoumat to na sobě, co to vlastně je, jako, když, jako debata lidí, děláme to hodně na střeše Lucerny, kde zveme nejrůznější lidi a je to třeba i bez médií, ale ono pak z toho jako co se jako vzejde. Třeba na posledním salonu o malých městech, tam byli starostové Litomyšle, jako, tam to hrozně dobře funguje. Tak tam byl pan ředitel nemocnice na Karláku, kde projde 2 miliony lidí ročně a byla tam paní ředitelka Archipu soukromé školy architektury. A tak hnedka jako jsem říkal, no by se sem nějak propojit, jako tam to je veřejný prostor nemocnice. No to je rekonstrukce, to bude stát desítky miliard, to až pak jako jednou. Ne, to právě můžou být jako malý drobný zásahy, který ten prostor můžou zličtit, tak se hnedka už jako druhý den potkali a už něco jako plánujou, jo? Že vlastně mě baví, mimo to všechno, co jste říkal, mě i baví vlastně propojovat lidi, což na té střeše Lucerny, tak to halovský téma to jako trošku je, a vlastně se to docela daří, jo? Že opravdu skoro z každého takového salonu skvěle jde nějaké jako propojení. Takže vnímáte třeba ty kavárny, řekněme, jako prostor politický? Propojuje se tam jako to vaše studium politologie? Protože často také komunikujete třeba s komunálními politiky, s lidmi, kteří formují, řekněme, veřejnou diskuzi. Politicky určitě. Já sám se ale úplně nepouštím do těch jako nejostřejších bojů teďka už. Určitě ty piana často třeba s náma spolupracovali třeba aktivní lidi v těch krajích, který pak často teda se na tom tak trošku, že jim to zase pomohlo se zviditelnit a pak si tam třeba založili nějakou nezávislou kandidátku, pak třeba i vyhráli volby. Což to je, tak to je v pořádku, jo. A nebo i někteří starost, ku podivu starosta, který byl nejméně nakloněn našim projektu, už třeba před 4 lety byl Michal Šmarda, starosta Nového města na Moravě. Takže jako já si mám nejvíc, že opravdu se nejvíc ozýval, že to chce. Jako, takže já zrovna, jak pan prezident Zeman říkal, že nemá kompetenci, tak já s tím mám jenom nejlepší zkušenosti. To je právě jediný starost, který se opravdu sám ozýval a inicioval tam ten poezium a ta další věci. A v Kafe v lese vím, že se tam scházely nejrůznější takové jako skupinky. Jako, já jsem rád, že to je jako otevřený prostor, jako otevřený všem. Jo. Já vím, že tady v kavárně Liberál byla taková kauza asi před 3 lety, že tam jako ten majitel zapomněl, že tam ten salonek pronajmuli a teďka už nevím, co to bylo nějakému diskuzi Konvičkovi nebo někomu takovému a zase ta druhá strana tu kavárnu hrozně jako za to kritizovala a bojkotovala a on jako, než to pojmenoval jako Liberál, tak říkal, že tam si mají jako přístup kdokoliv. On to spíš bylo tak, že to zapomněl, jestli toho nevšiml.
a už pak jako nechtěl jako to nějak jako zrušit, že chtěl se zatím stát, jo, jinak by to asi samozřejmě jako asi jako tak nějak se na něco vymluvil, jo, ale úplně vlastně bylo sympatický jeho postoj. A proto i já, i když se vším nesouzním, tak jsem byl rád, že jsem jako něco dělal u mě v Café Lese. V tom roce 2011-12 se scházel pro Alt, to byla tehdy jako taková kritika nečasových reform. Ať už si to myslíme, co chceme, tak mě to prostě bavilo, že tam jako se něco takového děje. Konce i pan Brusík tam měl vánoční večírek strany Les, v Café v Lese. Nejsem voličem, ale vlastně proč ne, jo. A mnoho dalších takových jako politických jako setkání. Prostě když někdo se ozve, tak mě asi nechci úplně lustrovat. Já jsem se o tom bavil jednou s Markem Bendou, ten zase myslí, že je právo provozovatele, podnikatele si vybrat, koho tam chce. Já samozřejmě dám větší prostor, menší nájem někoho, koho mám rád, ale já nechci lustrovat, jo. Když přijde jakákoliv strana, tak asi bych jí tam jako ten salonek třeba rád jako pronajal, protože si myslím, že to je právě, že dokud, že se nemáme jako vyhazovat z hospod. Jasně. Za jiný politický názory. Takže jsou to prostory, které jaksi, jak se dneska říká, hezky česky facilitují diskuzi napříč tedy jednotlivými společenskými proudy. Vy sám byste se definoval jak politicky? Protože vy jste pro řadu lidí zosobnění, řekněme, té pražské kavárny. A já potom, co poslouchám, nejsem si teďka tím úplně jistý. Takže jak byste se definoval? Jste ten liberální progresivista? Jím jste v očích řady lidí? Já jsem asi byl dřív aktivista. To, ten pojem v Čechách nemá moc dobrý konotace. Byl, a ani už mě to teďka nebaví, ten pojem a ten svět aktivismu, ale nějak to asi patří k nějakému mladšímu období. Jsem byl v roce 2003, když byl Klaus zvolený prezidentem, jak jsem měl potřebu tam mít převelku šaška. Jako a kam jste šel? Na inauguraci prezidenta Klause v roce 2003, mě bylo zase 4 let a měl jsem potřebu, jako, že by to jako vlastně urazilo potom Havlovi, jako, jo, že to byla jako jiná epocha. Ale co vás k tomu vedlo, že jste se ve 24 letech zvednul? To, nikdo to normálně lidi nedělají a jdete v kostýmu šaška někam na hrad. Máte pravdu, že tam se co nějak ve mně zvednulo, že jsem měl jenom potřebu nesedět jako doma, no, že takový ten Martin Luther Kingovský jako syndrom, že i jediné, co může změnit ten svět, i když to vlastně je nesmyslný a nemá šanci proti tomu systému něco udělat, tak jsem já to takhle měl. Teďka sice vidíme něco podobného se stávkama za klima, což všichni chceme něco dělat pro planetu, ale zrovna tohle to mě úplně nebaví, třeba mě to úplně nebaví, ale chápu, že oni si myslí to samý, že i jedinec, který nepojde do školy, může prostě změnit svět. Takže úplně rozumím tomu impulzu. Mě teda pak bavilo, že to bylo trošku kreativnější ještě, ale ten aktivismus jsem snad přetavil do nějakého aktivního přístupu k životu, což mě vlastně zajímá, takže a spíš do něčeho jako pro, než proti něčemu. A ještě jak jsem se ptal na ty názory, já jsem dřív měl rád Václava Bělohradského jako filozofa, takže asi bych jako tíhl k takovým intelektuální levici a teďka s tím, že jako začínám ještě víc a víc být podnikatelem, tak už nejsem tak vyhraněný a neumím se zařadit na nějaký škále progresivismu, ale rozhodně se si, mi to není moc blízký, taková pravdoláskařství. Ty lidi mám rád, jsme kamarádi, budeme se bavit, rozumět na téma filmy, holky, pivo, ale na politické názory ne, jo? Že to je takový ten balíček názorů i na migraci a na další věci, tak myslím si, že jsem víc jako, čtu třeba rád Echo, týdeník Echo a Reflex. Dá se říct, jako, tam mi přispíváte do Reflexu, dá se říct, že vás, řekněme, ten biznis, to podnikání vaše, byť tedy podnikání možná aktivistické, nebo jak to nazvat, přivedlo, řekněme, k pragmatičtějšímu vidění světa, no, že už nejste ten idealista. No, máte pravdu, že přijde mi, že ten svět se, jako já cítím, že se nemusí řešit ideologií, jakože jako revolucí, ale spíš tou drobnou prací, která přece jenom jakoby člověk toho víc vykoná, když člověk jako dělá sám něco na sebe a ze svého života člověk udělá své povolání.
A tím pádem v tom je pak člověk kreativní. Já bych, kdybych byl zaměstnaný někde, tak by byl vlastně strašně špatný zaměstnanec. Myslím si, že mě jde to moje povolání, že jsem si našel to, co mi jako náleží, ale kdybych dostal jako, vlastně kdyby mě několik zamyslel, tak mě by vyhodili odevšat, jo, protože bych vlastně nebyl dobrý, protože mě to nebavilo. A takže ano, a takže mi je bližší spíš tyhle ty jedinci, kteří třeba zakládají, mají farmy nebo dělají nějaké jako řemeslo, nebo se vlastně v tom vidím vlastně budoucnost v tom drobném podnikání a v tom, že si člověk najde to, co jako, že není otrokem, jenom že dělá něco kvůli penězům, ale spíš si najde to svoje životní poslání a tomu vlastně vydělávají peníze. Jako, to je nějaký možná, jak mají marxisté, osvobození, ať je to vidí skrze právě ze společenství jako výrobních prostředků, tak já si myslím, že to osvobození může být, že si každý najde to svoje poslání a na tom vlastně, a tím pak vydělává peníze vlastně. I na drobné podnikání je třeba mít ale vstupní kapitál. Vy jste v těch 24 letech chodil teda v šaškovském kostýmu někam za Klausem a vystudoval jste politologii, kde jste teda pak, řekněme, si vydělal na to, abyste měl kavárny. Já jsem hrál v reklamách jako herec a hrál jsem jako DJ na svatbách vždycky za hezkou částku, takže jsem i byl zvyklý za jeden den vydělat nějaký větší peníze, kterých jsem žil třeba měsíc, takže i proto asi jsem rovnou nepřijmul to, že někde budu jako, začnu jako v McDonald's otrok v korporátu. Na 50 korunách na hodinu, pak 69, pak 89, a dokonce se časem dostanu třeba i na 200 korun, ale furt jsme v té škále, ale že myslím si, že ten mindset je hrozně důležitý si rovnou mít nastavený, že tady to nepřijímám. Nepřijímám lineární zvyšování své výplaty, ale chci rovnou uvažovat o větších částkách a to se pak nějak jako, když takhle člověk uvažuje, tak to pak většinou jako dobře i dopadne. No, tak to je ten přístup, řekněme, podnikatelský, ten mindset, řekněme, místo toho zaměstnaneckého. Nicméně ze začátku to musela být asi korunka ke korunce, DJing, tamhle svatba, tamhle ta, po nějaké době tedy jste se rozhodl založit kavárnu. Je to tak, nebo je to zjednodušený? Já jsem ji chtěl založit, protože jsem stejně jako něco takového jako dělal občasně. Jo? Já jsem si třeba pronajmul nějaký salonek, nějaký kavárny, já jsem si tam jako uspořádal přednášku, koncertíček a tak dále. Takže mně přišlo, že to umím. Umím někam dostat třeba 200 lidí. Jo? Že, to je nějaký nouha, takže jsem... Jak to vlastně uděláte? Na co ty lidi nalákáte? Tak v roce 1996, když jsem dělal moji první akci v Ústí nad Orlicí, tak jsem tehdy, to bylo 7. září 96, kdy byl Michael Jackson na Letný, přímo ten den jsem udělal konkurenční akci, to byl asi největší koncert v historii České republiky, jo. Myslím si, že to už jedině YouTube by to mohli překonat a ty nikdy nepřijedou, my jsme na to moc malí. A tak jsme, mě bylo 17, tak jsme si pronajali klubu dobrovolných hasičů, my jsme tam koupili sud piva a z kaset jsme pouštěli Pearl Jam, Nirvánu. A tehdy tam byly jenom diskotéky a já jsem okopíroval pozvánky, když jsme udělali, nějaká výtvarnice udělala pozvánky a stál jsem na náměstí v Ústí nad Orlicí a takhle jsem sympaticky vyhlížící mladým lidem dával pozvánku a pozval jsem je a oni prostě přišli, takže jak říkám, a nebyly mobily, nebyly maily a teďka lidi říkají, jak můžete dělat akce bez Facebooku, ty kanály se vždycky jako najdou, jo. Tak tohle tedy byla vaše první zkušenost, řekněme, a už tam jste našel nějaké zalíbení tedy. Já to tak vnímám, že spíše vás baví to dostávání lidí na jedno místo nebo nějakým způsobem vzbuzování nějaké diskuze mezi lidmi. Spíše ano. Než to, že byste byl kavárník toho smyslu. Přesně tak, přesně já tak. Mám ten biznis, budu dělat dobrá kafe a budou tady chodit lidi. Vy tam máte, řekněme, ještě přesah, že chcete jaksi oslovat tu veřejnost a vyvolávat diskuze. Je to tak. No tak samozřejmě by mě i bavilo, kdyby, to vlastně jsem stále říkám, kdyby se k tomu vlastně i připojovali lidé, třeba k těm pianům a k dalším takovým projektům. Ale lidi se připojují, ne? Lidi to připojují, já vím, ale jsou to známé projekty. Určitě, no, ale že tím vlastně i chci říct, že by podobně si někdo mohl zamyslet, jako, dobře, tak mě baví piano, že mám rád hudbu, ale někoho zajímá něco jiného, že může vymyslet jako jiný projekt. A i nějaký rukopis některých akcí je takový, který třeba taky může někoho oslovit. Teďka třeba jsem jenom uvažoval, že bychom tady na Masarykově vyhlídce u Pražského hradu dali takovou plošinku do koruny Lípy, pozvali bychom Ivu Bytovou, který už jsem psal, to s ním souhlasí.
A bude to koncert v Korumě stromu, jo. A jo, že se lidi potřebují trošku něco jako něco nového, jo. Je to, já mám samozřejmě rád jako New York a tam prostě, pokud neuděláte něco výjimečného, tak nikoho nezaujmete, jo. A myslím si, že i rád kamarádím v Čechách s lidmi, co žili třeba částečně v New Yorku, protože ten mindset je zase jiný. A já vím, že to někdy je až moc jako, že snaha o šokujícnost a tak dále, ale prostě musíme prostě to udělat jinak, jo? Nebo jsem na Střešelu ceny dělal koncerty za Východu slunce, i Vybitové, Dana Barty, taky přišli prostě lidi, vyprodalo se to hned, kdyby to bylo normálně večer, by tolik lidí nepřišlo, jo? A když to bylo ráno a pak jdete do práce, tak to ty lidi zaujalo. Chybí mě, že tady prostě víc se vlastně až trošku spolu nesoutěžíme vlastně v té obskurnosti třeba i těch akcí. Myslím, že by to nám to prospělo. Takže jsme usedlí. Samozřejmě. Češi, Praže. Naprosto, naprosto. Ale jak na ty své nápady vlastně přicházíte? To přece jen udělat koncert z ranního kuropění, to asi není úplně... Takhle, myslím si, že se každý narodí s něčím. Někdo se narodí, že umí malovat, někdo tančit, někdo sbírá motýly a nějak mi to bylo asi trošku dáno. Ale jak který nápad? Já jsem taky chtěl bych někde v Praze udělat, že by 365 dní v roce byl oheň, tam by se mohl člověk koupit špekáček a mohl by se tam opíkat špekáček, byla by tam jak půjčení kytara a harmonika a každý jako tatínek by mohl z svýho syna vzít poprvé jako v ladovských obrázcích mu ukázat, jak se opíká špekáček. A to mě třeba napadlo, že jsem kráčel právě Chinatownem v New Yorku. A říkal jsem si, co je takového typického, co nás tak jako baví na tom Chinatownu, právě ty různý žáby a ty různý pařáty, od těch, takový, je to takový autentický, a skoro až jako něco jako žížaly, nebo takový podivný. A co máme my takového podivného, typického, co nikdy jinde nemají, to jsou špekáčky, jo. Já říkám, takže uvažuju právě o těch specifičnostech, děláme teďka za 14 dní na Střešelu Cerny smaženici, kupuju 300 kg hub a bude pro veřejnost akce Víkend na houby. Taky to je jako obyčejná věc, ale já bych chtěl dojet někam na druhý konec země a chtěl bych sem dát něco jako u nás je smaženice, něco, co prostě je jenom jednou za rok a něco typického, co nikde jinde jako nedostanu, no, takže jako takhle uvažuju. Takže já bych to shrnul, tak jednak je vaším cílem jako vyvolávat určitou diskuzi, ale pak také jaksi šokovat nebo posouvat žánr, posouvat, jako nahlodávat tu usedlost. Narovat i tu paradigma, že vlastně kultura se nemusí odehrávat jenom v kulturních sálech a divadlech, ale že to celý ten svět je trošku kulturní sál a že tím, že tam toho za krákoraj havraní do toho koncertu nebo projede sanitka, takže to naopak získává ještě jako na autentičnosti a vnímáme víc to naše město a získáváme k němu nějaký ještě hlubší vztah. Bez pochyby jste navštívil spoustu metropolí. Jak jsou na tom vůbec Pražané, Praha nebo další česká města? Určitě teda nejsme tak originální jako třeba ten New York, kde je to asi na každém rohu nějaká zvláštnost. Kam byste ji zařadil v tom mezinárodním kontextu? Tak zase nemůžeme se srovnávat s tím nejlepším a pro ten New York je... To je teda ten New York v tom vašem vidění, to nejlepší. Jasně, ale i New York je něco jiného než celá Amerika. To jsou úplně odlišné země, že jo? New York a zbytek Ameriky. A i tam, když jdete metrem, tak ta spontaneita, že se ty černoši tak začnou jako něco prospěvovat, jo? Ty by se lidi cítili jako, že to je trapný, jo? To samozřejmě, ano, New Yorkský metro, jako miluju. Ale to je to, že tam to je v tom vzduchu, jako tam nějak jako kosmicky to tam nějak proudí, že tam je v té paměti, že tam furt vždycky byl někdo novej a někdo tam přijížděl s těma nadějema a přijížděl tam ty nejzajímavější lidi právě, kteří si měli na to, aby tam mohli třeba emigrovat. Samozřejmě jako přímorský, a zase nemůžeme konkurovat přímorským národům jako Portugalsko, Lisabon, protože zase tím, že tam je to teplo, tak mají daleko větší možnosti tam jako si na to zvyknout na ty věci, jo. Takže samozřejmě v Lisabonu, prostě Lisabon je úžasný a takže já si úplně jako, takže nechci se porovnávat tady s těma městem, že to nemůžeme jako dohnat, ale zároveň si myslím, že ta revoluce může být, nebo revoluce, ta změna může být relativně rychlá, jo, že ty trendy se učí rychle, jo, že stačí jenom něco málo ukázat a jakmile v jedné ulici začnou vytahovat prostě ven židličky a budou tam grilovat nějaký pstruhy, tak se takovýhle věci můžou dít víc a víc, jo, jenom je to potřeba, aby to někdo jako začal a žádný jako povolení a tak dále není zase takový problém, na to se dá všechno vyřešit, tam jenom potřeba to, si to v hlavě jako takhle nastavit.
Dá se tím vydělávat? To znamená, je to dobrý biznis? Na začátku jsme se bavili o tom, že tím vaším cílem jsou ty velké částky místo toho nějakého lineárního narůstání té odměny, ať už hodinové, či měsíční. Takže je to dobrý biznis? Vyděláváte tím hodně, nebo dle vašich představ? Kavárna a střecha Lucerny jsou výdělečným biznisem. Ty projekty ve veřejném prostoru jsou naprosto ztrátovým biznisem. Tam nevím, jak to vyřešit, než tím, že se musím snažit, aby ta střecha dobře fungovala, abych z toho mohl platit ty projekty. Nejsem úplně příznivcem grantů, když jsem nějaké žádal, tak vlastně i tak si myslím, že to pro ty projekty není jako moc dobrý, že to jako až moc jako člověk jako pak spohodlní. Takže myslím si, že je dobrý jako hledat nějakou udržitelnost, aby si na sebe ty věci vydělali, ale už se snažím vymýšlet nějakou novou formu financování těch věcí, stejně jako před 7 lety v Čechách neexistoval crowdfunding. Jako fakt jako nebyl, ta věc nebyla. Za tu dobu se přesto proteklo podle mě stovky milionů, ne desítky, ale stovky. Tak si jinak si myslím, že nevíme, co bude na svých 5 letech a třeba pomůžeme, a my se tím zaobíráme, vymyslet nějaký způsob financování těch projektů ve veřejném prostoru. Třeba to bude nějaká hrozně jednoduchá věc, že přiložíme mobil na ten projekt, třeba to piano, tam bude QR kód a to stane třeba 5 korun jenom, ale těch lidí tam na tom hlaváku chodí 100 000 denně, takže to pak třeba si na sebe pak jako vydělají takovýhle věci. Jo? Takže ano, nezajímají mě jaký bitcoiny a tak dále, to mě nezajímá, ale nový formy financování projektu mě nesmírně zajímá, protože přesně na ty granty moc nevěřím. Když se zaměříme na situaci v České republice, nechci vyvolávat nějaké žabomyší války, rozbroje Čechy versus Morava, ale je odlišný přístup, odlišné přijímání vašich akcí třeba v Praze a Brně? Nebo tam nevidíte žádný zásadní rozdíl? Tam nevidím žádný zásadní rozdíl. Takže že Moraváci, se někdy říká, jsou přece takový otevřenější, přece jsou trochu jižněji než Pražané. Jste zmiňoval ty jižní země, ne, tak, přímořské země. Takhle, na to mě jenom napadá, že samozřejmě leckdy ty projekty, co i dělám já, nebo mý známí, jsou někdy jako až moc takový jako hipsterský a v něčem až jako jsem velmi neautentický, když bych měl být sebekritický, že leckdy právě obyčejná na té Moravě to je, oproti Sudetům tady českým, že přesně tam leckdy ta jako vesnice žije velmi jako komunitně a nikdo to nenazývá komunitou. Jako, takže to, než myslím jako velký města, ale spíš ty moravské vesnice, tak tam, jak já to vidím, tak tam to žije, vlastně tam není potřeba nic moc jako dělat, tam to funguje skvěle. Ta komunita. No já si to pamatuju. Ale zase jsou konzervativní, ne? Pořád. Mě nevadí. Ne. To mě nevadí. Takže pro vás... mě nevadí, že to není inovativní. Jako to, že můj dědeček byl z Jarošova, uherského rodiče, tam opravdu, když někdo potřeboval opravit střechu, tak mu šlo 10 chlapů pomoct a za měsíc zase šlo těch 10 chlapů k někomu jinému. A toto je ale fenomén spíš na Moravě, než v Čechách. No právě. A čím to je, nevíte? Proč na Moravě a ne v Čechách? Možná jako tím vínem, že člověk má fakt takovou dobrou náladu a nebo i tou stovicí, že a nebo jestli to jako opravdu jako není už pak jako ten východ, no, jak se říká, že to Brno už víc patří k východu, no, od toho Brna dál. Na jaký z těch svých projektů, určitě jsme nejmenovali všechny, jste vy nejvíce hrdý? Na takhle neumím odpovědět, že ty věci jsou hodně na stejno, to je jako kdybych měl říct, jestli mám radši maminku nebo tatínka, ale co mě asi dělá největší radost, a to není ani, nevím, jestli je projekt, jako, ani není projekt tolik jako pro lidi, tak je vlastně hrad Tyrkštejn, kde pobývám taky značnou část toho týdne, tak to mě spíš dělá jako největší radost, by se spíš zeptal. Já ho sice často půjčuju různým lidem, nebo tam občas děláme akce, ale ten prvek té veřejnosti tam není takovej jako u těch ostatních projektů, ale to mě dělá největší radost. A jak se člověk stane vlastně hradním pánem? Náhoda, ta církev katolická to chtěla pronajmout, tak jsem se k tomu nějak nachomítl, tak to mám nějakou dlouhodobou smlouvu, ale tam opravdu jako bez toho bych asi už byl tělo bez duše, protože tam získává člověk takový jako dobrý náhled na ty věci, jako na co se vrhnout a v čem pokračovat. Poslední otázka, co vlastně je takovým vaším pět projektem do budoucna? Jestli o něm samozřejmě můžete hovořit, který nás všechny překvapí, ohromí, vykolejí možná. Víte co, já ani jako takhle neuvažuju. Já se snažím každý den prožít jako co jako nejlíp. A to nemyslím úplně jako nejefektivněji. Ono jako,
když pak jako jste hrozně efektivní v práci, ale nemáte to dobře promyšlený, jestli vůbec ta práce je dobrá, tak jste sice dobrý v té práci, ale jedete úplně slepou uličkou. Jako jo, takže já se snažím dobře prožít ten den, k tomu patří třeba i procházka dlouhá, nebo meditace, nebo prostě hovor s přítelem. A oni ty projekty pak nějak jdou většinou sami. Jo. Samozřejmě mě zajímá staroměstská tržnice, kde teďka se bude rekonstruovat, protože to je strašně městotvorný projekt. Chtěl bych, aby třeba na tu střechu prošlo v následujících letech 100 000 lidí. V podstatě jako těch projektů je hodně, ale já vím, že když budu dobře jako nakládat s tím dnem, tak ty projekty, tak se o nic nemusím starat. Jo. Ale důležité je to mít dobře nastavený, jo, abych prostě jako si říkal, budu držít jako a budu stávat v 6 ráno, abych to co nejvíc stihl, ale přitom vlastně to nemám jako dobře rozmyšlené, jestli vůbec to je správný dělat zrovna tohleto. Jo. Moc nevěřím na tu sílu jako těch věcí, když to člověk moc dělat tlačí. Dělat na sílu, tlačit moc na pilu. Tak si myslím, že to není dobrý. Jo. Mám na takový ten zenový přístup, jako aby to jako bylo takový, jako, aby, takový flow. No. Tak to byla možná taková životní rada na závěr, takže netlačit na pilu a spíše tedy nechat vše plynout v tom flow. Děkuji za rozhovor, pane Kobzo. Já děkuji. Ondřej Kobza, kavárník, autor městských projektů, byl dnes mým hostem, takže děkuji za pozornost a budu se těšit, vážení diváci, zase u příštího rozhovoru. Naschledanou.